Někdo z nich má strach, někdo si jejich nálety užívá. Kaloni egyptští obývají takzvané nocturno v pavilonu Indonéská džungle. Vzhledem k dobrým podmínkám, které jsme jim v noční expozici nabídli, se začali úspěšně rozmnožovat. V současnosti jich zde žije kolem 60. A čas od času podnikají výpravy i do denní části pavilonu. Naši koloni mají původně jednu expozici, ve které měli žít. A někteří přišli na to, že v pavilonu jsou mnohem hezčí místa, kde se jim líbí, a založili minimálně dvě další kolonie, kde teda přebývají. Chovatelé tak s nimi občas musí hrát nahoněnou. Odchyt našich kaloňů je však důležitý i z hlediska výzkumu tohoto živočišného druhu. Studiu kaloňů egyptských v přírodě se věnují odborníci z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy. My jsme využili právě možnosti a nabídky kolegů ze zoologické zahrady, že dost důležitou část našeho sledování můžeme studovat právě na té modelové kolonii, která je zde v pražské zoo. Snažíme se vypozorovat to, na co se potom můžeme zaměřit ve volné přírodě, a abychom věděli, které pozorování má smysl, co lze, co nelze, s jakými prostředky toho lze dosáhnout a podobně. Při tomto odchytu zjišťujeme u kolonií jednak pohlaví, stáří, reprodukční kondici, hmotnost, velikost. Pak zjišťujeme stav zubů a odebíráme vzorky ústních sliznic na genetickou analýzu příbuznosti. No a dospělým jedincům dáváme ty barevné kroužky anebo sledujeme ten stav už u těch okroužkovaných zvířat. S pražskou zoo spolupracují vědci již 2 roky. A výsledky, které byly jako v rámci tohohle projektu, jsou nesmírně zajímavé a může to být zajímavé i z hlediska, řekněme, obecně biologického.